Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit. Generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec. V jarním vydání Tajemství tygří klece se podíváme na hokej dětskýma očima, ale také pod lékařským dohledem. Slevy, bonusy a dárky. Mixzona nabízí nabité permanentky. Na závěr si oddechneme na břehu Labe s Lukášem Krejčíkem a jeho retrieverem Denim. Krásný dobrý den, vítám vás u premiéry dalšího dílu našeho magazínu o libereckém hokeji Tygří ostří. Po dlouhé 9měsíční hokejové sezóně nás čekají ryze letní témata. Na začátku května zeje kabina libereckého A-týmu prázdnotou. Hráči si totiž vybírají zaslouženou dovolenou. A protože kolem nás zuří jaro, které je ve znamení mládí a rozpuku, tak i my se dnes budeme věnovat hokejovému potěru. Většina hokejistů začíná svou kariéru náborem. U Bílých tygrů probíhá takový nábor celoročně a žádný malý zájemce není odmítnut. Před novou sezónou jsou v hledáčku trenérů aktuálně děti narozené mezi lety 2006 a 2009, tedy 4leté až 7leté. Jak rodiče poznají, že mají doma malého hokejistu? Probíhá nějaké síto třeba při tom náboru? Síto neprobíhá, probíhalo kdysi, když bylo dětí o hodně víc, dneska bohužel neprobíhá, to znamená, takový malý hokejista by měl mít hlavně chuť. Zájem je poměrně vysoký i díky tomu, že klub jde vstříc malým dětem, ať už v rámci výstrojí, že děti, když přijdou, tak mají výstroje zapůjčený zdarma. V kolika letech by vlastně bylo ideální dítě na hokej přihlásit? Rozhodně bych se nebál dát dítě velmi brzy, zkusit to a buď ho to prostě bude bavit a to je vidět hned, nebo to nebude bavit a pak bych ho nepřemlouval a dal mu čas. Jinak extraligoví hokejisti, máme tady třeba, nevím, malýho Bartoviče, ten začal, nebyli mu 4 roky, kluci od Marka Pince začali, těm taky nebyli 4 roky a tyhle ty hráči, kteří vědí, co to obnáší, tak ty děti dávají relativně brzo, ale ty kluci k tomu mají zase blížší vztah, protože s těma tátama už chodí do kabin a tak dále, ale 4 roky rozhodně není brzo, baví-li to dítě. Jak malí hokejisté rostou, program tréninku se jim postupně plní. Od 3. třídy už není výjimkou, že v sezóně mají jen jeden volný den bez hokeje. A k tomu školní povinnosti. U Bílých tygrů ale ani toto není problém. Vlastně od 3. třídy děti trénují každý den, ale v rámci školy, to znamená, je jim upraven rozvrh tak, aby stíhali tréninky, aby stíhali školu. Děti chodí zhruba ve 3-4 hodiny ze školy, ale mají po tréninku, mají po všem. Často už v předškolním věku se rozhodne o tom, na kterém postu se mladí hokejisté zabydlí. Speciální péči a trénink pak vyžadují především brankaři. Mladí golmanci ale nemusí hájit naštěstí takto velkou svatyni. Hodně se vybírají golmani na základě třeba i schopností a dovedností na suchu, kdy golman samozřejmě potřebuje být rychlý, potřebuje mít velice obratný, koordinačně srovnaný. To jsou faktory, které můžou rozhodovat o tom, jestli se hráč stane golmanem. Co je vlastně nejtěžší pro brankaře? Budu mluvit asi obecně, ale golman samozřejmě je nejdůležitější součástí týmu, protože na něm, bez golmana se prostě nedá vyhrát. Ať už máte sebe lepší útok, obranu, tak prostě ten brankář je tam ten, který může zabránit tomu kotouči v cestě do brány a za něj už nikdo tu práci neudělá. To znamená, jedna z nejtěžších věcí je určitě ta psychická odolnost, aby golman si nedělal nic z toho, že tu branku obdrží, ale prostě aby na to dokázal okamžitě zapomenout a odrazit se do dalších minut a jít pořád s čistým štítem. Lední hokej už dávno není jen doménou kluků a mužů. I v České republice je na vzestupu hokej v podání žen. Ženský tým mají i Bílí tygři a i do něj se koná nábor celoročně. V Liberci už vyrostly i některé výrazné talenty, například útočnice ženské reprezentace do 15 let Karolína Hornická. Je hokej sport pro holky? No, tak jak se to vezme, jak pro kterou, třeba ta třeba spíš pro ty hubenější, třeba spíš ne, protože třeba, že když do ní někdo vrází, tak třeba se neudrží, ale tak spíš pro ty silnější, jako
záleží na každý, že jo, co si vybere. Proč ty jsi vybrala hokej? No tak, protože naše rodina je spíš taková hokejová už, brácha podle bráchy, protože jsem začínal nejdřív, jsem chodila s taťkou na veřejné bruslení a chvilku a pak mě to už nebavilo a za rok jsem řekla, že chci hrát hokej jako brácha, tak jsem začala hrát hokej. Pane doktore, doporučil byste ze zdravotního hlediska lední hokej už od tak útlého věku, jako jsou 3-4 roky? Tak především bych doporučil sport obecně, to je první bod. Druhý bod je, že mohu doporučit i lední hokej, protože vím, že tady s těmi nejmenšími se pracuje nejdříve v obecné pohybové přípravě, mají bazény, mají všechno možné, takže to není o tom, že by jenom bruslili a již od malička v podstatě byli deformováni tím sportem, protože to se zase přiznejme, že mnohé sporty k určitým deformacím vedou. Takže ta všeobecná příprava tady je a je velice dobrá, takže si myslím, že je možno to doporučit. Tolik tedy informace k náboru malých bílých tygrů. Pojďme ale dát závěrem slovo těm nejpovolanějším. Baví vás hokej? Mě to je strašně můj nejoblíbenější sport. Tvůj úspěch největší v hokeji? Minulou sezónu jsem dal dost gólů a hlavně když jsem hrál na malý hřiště, tak jsem byl kapitán skoro vždycky. Hezky. Co pro vás kluci znamenají bílí tygři? No tak bílí tygři pro nás znamenají hodně velkým týmem a hlavně pro naše srdce je to nejlepší. Kdo je pro vás tím největším vzorem? Mojím největším vzorem je Daniel Špaček a Petr Nedvěd. Jan Vítisk a Petr Nedvěd. Děkuju chlapi moc, díky. Naše půjčky vám jdou vstříc, ale vy jste někdy na vážkách. Bojíte se, že když se upíšete, tak možná narazíte. Ale klid, u Home Creditu máte pevnou půdu pod nohama. Když si to rozmyslíte, můžete půjčku do měsíce vrátit, zcela zdarma a bez udání důvodu. Půjčit si můžete třeba 50 tisíc za 999 korun měsíčně. Volejte 800 39 30. Home Credit. Radost nakupovat. Letní příprava je úvodní částí každé hokejové sezóny a dá se říct, že bez letní přípravy se žádný hokejista neobejde. Máme k dispozici nejlepší areál na letní přípravu v celé České republice. Letní příprava trvá 2 měsíce, v měsících květen a červen a jejím cílem je připravit se po kondiční stránce co nejlépe na průběh celé hokejové sezóny. Jako tradičně zahájili Bílí tygři začátkem května prodej permanentek na novou extraligovou sezonu. Celý květenci mohli majitelé permanentek z minulé sezony zajistit stejné místo, které jim přináleželo v extraligovém ročníku minulém. Od června pak začíná volný prodej permanentek na všechna neobsazená sedadla. Pro permanentkáře je připravená celá řada dárků a bonusů. Jistě potěšující zprávou pro všechny naše věrné fanoušky je nezměněná cenová politika, to znamená, že permanentní vstupenky na nadcházející extraligovou sezónu budou ve stejných cenových relacích, jako bylo v uplynulé sezóně. V období léta se opět můžeme těšit na mezinárodní turnaj European Trophy a majitelé permanentek získávají vstup na všechna domácí utkání evropské trofeje zdarma, tak jako tomu bylo v uplynulých dvou sezónách. Nákup permanentky je stejně jako v minulých letech spojen také s dárky a celou řadou slev a bonusů. Své výhody má každý permanentkář přehledně seřazeny v knížce, kterou obdrží po nákupu své dlouhodobé vstupenky. Nazýváme to bonus program, naleznou zde jednorázové dlouhodobé vouchery, které můžou využívat u těch daných partnerů, kterých je necelých 50 a ušetří tak až 10 000 korun. Mohou se těšit na výhody ve vstupech do zoo, do Chiclandu, do dinoparku, potom jsou různé slevy na večeře, do sportovních areálů. Dále mají možnost si uspořádat narozeniny na ledě a také využít předkupního práva na případné playoff. Tato nabídka je opravdu velice různorodá a široká, každý si z ní určitě vybere to svoje. Tak.
Téměř i hned po skončení nepovedené uplynulé sezony začalo vedení Bílých tygrů pracovat na posílení kádru. Se změnami Bílých tygrů letos to bude asi vypadat trošku dramatičtěji než v minulých sezonách, protože máme za sebou velmi neúspěšnou sezonu a rozhodně ji nechceme opakovat. Už některé věci se mi nasjedisují, nakonec už vyběhly i ven. Jsou podepsáni a to je Martin Bartek z Pardubic, což je, myslím si, že velmi známá osobnost v rámci extraligy a především je to střelec a z galerie mladších hráčů je Valský, který přišel z Kladna, který jsme si taky nějak v průběhu sezony všímali a povedlo se nám s ním domluvit na působení. Počítám s tím, že ještě minimálně jeden, možná dva útočníci také přijdou a jak jsem říkal předtím, ty dva obránci. Takže dá se říct na před novou sezonou a po dlouhé době velké změny v kádru týmu, kdy je neřešíme vlastními odchovanci. Od doby, kdy byl natočen tento rozhovor, posílili Bílé tygry další tři hráči. Do Liberce ze Sparty přestoupil brankář Marcel Melicherčík, z Vítkovic obránce Tomáš Voráček a útočné řady posílil lotyšský reprezentant Koba Jas. Ve středu 15. května se v prostorách Tipsport Arény uskutečnila mimořádná autogramiáda týmu a setkání fanoušků s prezidentem klubu Bílí tygři Liberec Petrem Sirovátkem. Akce přilákala přes 200 příznivců Bílých tygrů, kteří se nejprve setkali s hráči a poté téměř hodinu besedovali s Petrem Sirovátkem. Proč jste vlastně měl zájem uspořádat toto setkání a jaký z něho máte pocit? Tak pocit výborný, protože nejenom, že se aktivně zapojovali lidi, tak to mě dává furt tu víru, že jsou to aktivní fanoušci, kteří mají na srdci prostě blaho nebo úspěch a hlad po těch úspěších tak jako my. A důvod, proč jsem si přál to setkání hráčů a managementu, tak aby ty fanoušci nejenom viděli tu nějakou víru v to ponaučení a určitě proto, že bychom neradi opakovali tu loňskou sezónu a tím bychom za ní chtěli jakoby zavřít vodu a vzít si z toho veškeré ty prvky, aby jsme je neopakovali, ale samozřejmě taky proto, že se celou sezónu nebo půlku sezónu se třeba šířily různé blbosti nebo bláznivé nápady z KHL a to byla, je a s velkou pravděpodobností asi bude úplná dezinformace, blbost. Podrobnější reportáž z této akce vám přineseme v červnovém vydání Tygřího ostří. Hrajeme extraligu ve stavebnictví. Syner, generální partner klubu Bílí tygři Liberec. Prodeje jde nová permanentka Bílých tygrů na extraligovou sezónu 2013-2014. Zajistí vám vstup na všech 26 utkání základní části. 5 z nich máte zdarma. V ceně jsou také zápasy European Trophy a další speciální akce. Kromě tygřího dárku se můžete těšit i na 50 různých bonusů a slev v celkové hodnotě přes 10 000 korun. Permanentka Bílých tygrů. Víc než hokej. V prodeji od 6. května. Více na www.hcbílítygři.cz. Vítejte v letním vydání rubriky, které teď více než kdy jindy sluší název Bez ledu. Tentokrát přinášíme Lukáše Krejčíka a jeho věrného přítele Dennyho. Když hokejového útočníka trápili v poslední sezóně zdravotní problémy, i předtím, když byl plně vytížen extraligou, odpočinek odjížděl hledat domů do Chvalovic, malebné výsky na břehu Labe mezi jeho rodným Nymburkem a nedalekými Poděbrady. Je to příjemný ten klídek. Vlastně třeba po zápase, když máme volnější den, tak zajedu sem k rodičům se podívat. Od malička se mi líbily tyhle ty větší psy, a jakoby speciálně ten labrador jakoby, a pak jsem se rozhodoval, jestli to krátkosrstýho nebo dlouhosrstýho a tenhle se mi líbil víc o něco, tak jsem si ho přivez. A snažím se ho vzít buď na procházku nebo ke kolu, on dobře běhá u kola, že to se drží 2 metry od kola a tady jsou příjemný ty stezky takhle. Většinou ty psy, co se rádi všichni koupou. A speciálně tady ten labrador, ten miluje vodu, takže ta řeka je jenom plus pro něj tady. 22-letý hokejista si Dennyho přivezl před 2,5 lety jako štěňátko. Od prvního okamžiku si padli do oka. Ten první rok, kdy se ten pes, bych řekl, nejvíc učí, jakoby, tak jsem se ho snažil ty základní povely mu se učit s ním a sedni, lehni, přinést. Něco umí, ale nějak výrazně moc ne.
Když se Lukáš Krejčík stěhoval do Liberce, zvažoval, jestli vzít čtyřnohého přítele sebou. Nakonec nechal Dannyho ve známém prostředí u rodičů a jezdí ho pravidelně navštěvovat. Ten rok, co jsem se o něj staral první, jsem měl víc času na něj a teď spíš už otec se o něj to stará, takže už na něj zvyklý hodně, takže bych ho ani nechtěl jako vytrhnout v podstatě. Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit, generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec.